RC pro AM je hra na NES. Vůbec teda nevím, co si pod tím mám představit. Předpokládám, že by to mohly být nějaký závody aut. Ale to se uvidí. A ještě to tady musím tajně odkliknout. To je nějak moc verzí. No nic, dáme si evropskou. A jo, opravdu to jsou auta. Ale určitě nebudou 3D. Tentokrát mě to nenachytá jako třeba Lynx vždycky, kde všechno bylo 3D. Tohle 3D nebude. Dáme si to pro jednoho. A tady si můžu něco nakupovat. Cože nemůžu, já už jedu. Ježiš, je, to vypadá jako námi ze Skid Marks. Vypadá to docela hratelně. Ale tenhle se nějak zpozdil, už jsem třetí. Ještě mi to ukazuje, kam mám jet. Těma šipkama na silnici. Je. No, ještě to nemám úplně v ruce. Něco jsem sebral. Jsem první, ale po prvním kole jsem první. No, mám anténku, opravdu jsou to ty RC autíčka. Ne. No, někdy být rychlejší je horší, protože pak to nevytočím a oni tam pomalu dojedou přede mnou. A jsem první. Na první pokus, první... být v prvním závodě. To asi není složitý. Ježišmarja, to nestíhám. Já jsem si nic nemohl koupit ani, nebo co? Ježiš, volej. Volej zdarma. To byla ta reklama na T-Mobile. Jau. Já už myslel, že je úplně po mně. Mě to nějak trošku rozložilo, ale už zase žiju. No, ta silnice by mohla být trošku širší, jo? Tady dovolé samozřejmě, tam nesmím minout. Ten žlutý si nějak dovoluje. On si dovoluje až tak, že vyhrál. Já jsem třetí, jak to, když jsem byl před ním. Můžu něco kupovat? Nemůžu, já si to nejenom, že nemůžu kupovat, já si to ani nestihnu přečíst, co tam je všechno. To mi asi jenom ukáže, jak to... A to je blbost. Co to mělo být? Co dělá? Je normální. Ještě blikal, jako bylo, že vidět, že čítuje. On bliká furt a už nečítuje. No jasně. Všichni mě předjeli. Jsem měl kola ve škarpě jenom trošku. Hele. Ještě žiju. Ne, tak hezky jsem byl první a už jsem zase poslední. No. Vzal jsem si kolo, teď to tady rozjedu. A dojedu třetí. Další pohár. Super Sticky Tires. Level 4, dvě kola. By tam mohlo čekat aspoň na to, až to odmáčknu, abych si... Ježišmarja, co to je? Tak tohle bez naučení tratě nepůjde. Kdybych měl jedno oko dole na mapě, tak by to ještě možná šlo. Jo, to by bylo dobrý, no, ale to nejde. Tam koukat nemůžu, to je moc rychlý. Ale tenhle modrý je nějaký pomalej, to znamená, že bych mohl dojet před ním, pokud si neveme turbo. Nevím, proč tenhle ten furt bliká. Asi jako, že je první, jo, nebo co. Jak to, že jsem se vysekal? Když jsem byl tak hezky pomalu. No, sakra, to nevypadá dobře. Teď jsem si všiml, že tam mám 19 něčeho. Neměl jsem nějaký bomby ještě. A jsem skončil, ani se nezapisuju, nic, můžu se připojit. Ale nechci. Tak se budu zapisovat až teď. Já vůbec ani nevím, co jsem nahrál, kolikátý jsem. Ani se to nedozvím, to prostě tady nezajímá. A je to pro dva. Vypadá, že nejde. Tak. Asi já si to pauznu. Teď se podívám. Tamhle mám skóre. Kolo, který jedu. Level. Tamhle mám rychlost. Ale pod tou rychlostí jsem zahlíd na konci hry, že tam něco bylo. Teď tady nic není zatím. No, takže už to asi začínám chápat, že ten předěl do dalšího levelu, to mi jenom ukazuje, o co se to zrychlilo a stížilo. Takže teďka je to úplně pomalý,
zpomalí. Pak mi to samo se vylepšuje. Já jsem myslel, že to budu moc nakupovat, ale ono asi samo. Je teďka tady celkem všechno skoro vytočím. Čím jsem dál, tak tím už to nevytočím. 3700 bodů. Jo, vyšší rychlost a něco s kolama. Líp to sedí asi. Ježiši. No jo, to ještě nebudu vědět, jak tady ty tratě jsou, tak... To tady budu furt ve zdi, no. Škoda, že ten obraz není nějaký větší. Abych viděl víc dopředu, takhle mě to... Je to opravdu o tom se to naučit nazpaměť, no. Abych viděl, kde jaká totáčka bude. Ale i tak, i když to člověk ví, tak je to těžký, no. Chtělo by to ještě dvakrát tak větší rozlišení, abych viděl o celý kus dál. Jo, tak teď mám ještě turbo. A nebo to znamená, že se tam na zemi objevuje turbo spíš. Mám ještě druhý tlačítko, zkusím zmáčknout. Jo, teď je tady na zemi to turbo, aha. Takže to není jenom, co mám já, ale celkově... Au. A ještě mě zajímalo, proč oni blikají některý. Dva blikají, co to má znamenat? Teď jsem to tady vystihl, ale teď už to asi nevystihnu. Prosím, prosím! Jak to, že nebyl konec, ježišmarja? Tři kola jsou tady, aha, já už se těšil, že budu první, no, tak teď už nebudu. Já budu dokonce poslední. Ne. Teď jsem tam měl pět nějakých raket. To byly možná nějaký ty turba, který se dají třeba házet druhým tlačítkem. Se připojím. Abych na to přišel. Uměte. Hele, mám pět věcí od začátku hned. Já mám nějaký rakety. Aha, no jo. No tak pojďte si přede mě. Au. Jo, takhle, takže já jsem nenaboural, to oni mě sestřelili asi. No já jsem říkal, pojďte přede mě, ne úplně kam jinam, tak. Au. Teď mě ale nikdo nesestřelil, jsem naboural nějak divně. Zabito. No, toho jsem sice úplně trefit nechtěl. A ještě mám jednu raketu, tu si budu radši šetřit na poslední kolo. Prčic, zkusím jí takhle. No, to tam ani nedojela. No, teď jsem to mohl použít, teď jsem si vzal kolo. Raketa? No, do prčic. Ještě jsem měl dvě, ale aspoň jsem nebyl poslední. Super sticky tires. Pořádně držící gumy. Teď mám zase nějaký mini, že jo? No jo. Hehe. Jim to nic nedělá. No konečně. Teď jsem vzal to blikavý. Nevím, k čemu mi to je. Ale blikám já. Tak, hodil jsem mu bombu do ksichtu. Mám jich nula. No sice hezky blikám, ale... Hele, co jsem předjel. No teď jsem přesně nevěděl, na kterou stranu on o mě hodil hodiny. To bylo možná ono. Se mě nesměl dotknout. Jsem nevěděl, na kterou stranu zatáčet, protože nevěděl jsem, kam to vede. Takže maximální kola. Jedna mina, no, teď jsem koukal, jestli jsem sebral minu, nebo co jsem to sebral a... Hele, tam byl pršící ten mrak. Heh, bombu jsem hodil do cesty. Se mě to sejmulo. Já jsem druhej. To by se mi líbilo. Tak. Kolik mám ještě bomb? Nevím, radši se dívat nebudu. No proč není už konec? To je zase na tři kola. Ani na to se dívat nebudu. Možná to bude už na čtyři. Aha. Tam byl hodně napřed teda. Jo, takže tady bude vyšší rychlost.
pořád jsou tady miny. Trošku jsem ho zbrzdil, moc si tam dovoloval. Sakra, tady je moc turp. Já už nemám miny. Moje jediná zbraň. Kolik je tady kol? 4, no jo. To není dobrý. Šáhnul na mě, když jsem blikal, to neměl dělat. Jedna mina, hodíme jí, tak. Dojíždím. No, tady se potřebuji vybírat ty turba. No, to nemám šanci, když se nejsem teďka poslední, tak... Jo, teď jsem to vyžral dobře. Jenže on taky. No, rakety, já mám rakety. Zabít, tak. No. No, aspoň žiju. Šestej. No. Zvýšený turbo. Level 7. Ježiš. Rakety mám. Je blbý, že je to takhle dole zobrazený. Já, abych se podíval, co mám vůbec za věci, tak se musím kouknout úplně mimo obraz. A vůbec nevím, kam pak jedu. Takže jdu tak pomalu tady. Jau, vysouvací zeď, no tak to jsem nečekal, uprostřed silnice. Kdo by to čekal taky, že jo? Já jsem poslední, sak... Blbý zdi, kdo to sem staví. No tak tady jsem skončil, se budu muset zase připojit. Já tohle už nedoženu. Hele, minul jsem zeď, to je úspěch. To se nedalo, tohleto. No, byli kousek přede mnou. Jak tak koukám, tak už se asi nepřipojím. No, to jde jenom jednou, ale zase se zapisuju. No, sakra. No, dobře. A, hotovo. Na posledním místě, šestej. Vlastně to mi ukazovalo tam, že jsem byl šestej. To jo, tak to na to pátý se asi ani nevyškrábu. No, zkusím. Počkat, já jsem se připojil. Ježiši. Tady je všechno naplno, ale to tam předtím přece nebylo. Jak to? Musím si toho nevšimnout, toho jsem si musel všimnout. Nebo po připojení se to ještě stíží. Jaký dávalo smysl? Já ho netrefím nikoho. Ne, ani tyhle. Hezky jsem je nechal předjet. To jo, no. Teď to opravdu... Já věděl, že tam bude ta zeď. Pozdě už ale bylo k tomu, abych zatočil. To opravdu chce se naučit. Ale jak se to člověk naučí, tak si myslím, že to bude dobrý. Nebude třeba potom jezdit do těch zdí, co jsou uprostřed? Já jsem rád, že se udržím sotva v té silnici. Ne, prostředkem ne. Tak jsem rád, že žiju. A oni mi tam dají ještě zeď. No. Tak tohle asi nedojedu teda. Game over. Teď už mě to nepřipojí. Takže dvakrát se můžu připojit. Takže zase od začátku. Začátek lehoučkej, v pohodě. Dojedu první, jo. To je jenom tak, aby mě to nalákalo. Ale co on si tady dovoluje? Takhle si to nepředstavuju. Tak. Projedu všema vodama skoro. No, jsem v cíli. No, sice jako jel jsem tam jak ožralej, ale... Tady asi nejde prohrát v tom prvním. Co to jsem to tam dole viděl za F?
ukazatel F nějaký nebo co? Byl asi jenom design. Tak tady už mi to dá trošku zabrat. Rakety jsem si mohl vzít. Jsem rád, že žiju. A tož, abych si tady ještě něco vybíral. No, oni jsou mi za zadkem. Už jsou před zadkem, do prčic. No, tak tohle to teda to. Takový kousek. Tady dole je F. A plný. To je asi jen tak. K ničemu. Ale já mám silnější motor a normálně předjedu na začátku. Ale, no a pak oni použijí. Já jedu takhle poctivě, jo. Bez turba. A oni hned všechno využijou. Tak a máte to. Teď jsem měl jít horem, tam je turbo, tak na. Bude se tady jezdit poctivě, je vám to jasný. Poctivě znamená, že já musím vyhrát. Pak je to poctivý. Co se to tady blíží? Ty, máš štěstí, že už jsem neměl rakety. No, už zase podváděj. No, nemám spravedlivý rakety, abych to tady vyřešil. Ale žiju. Bronzově obarvená trofej. Když jsem na třetím. Mini jsem sežral. Bude sranda. Jak to, že oni to tak hezky vytočejí vždycky? Oni se rozjedou tím turbem do zatáčky a krásně to vytočejí. Když to já ne? Já to vytočím tak, že se zapíchnu do té zatáčky. Já myslel, že mám mini. Bych je stejně netrefil. No konečně jsem někoho sejmul taky. Druhej, takže budu mít stříbrnou trofej. Stříbrný klíč. Lepšej se mi kola. Sakra. Zabít, všechny zabít. Dokud je čas. Hehe, jsem první a to už dlouho nebude. To už bylo naposled. Tady v tom pokusu. Co to dělá, no? Jsem z toho udělal střílečku. Takový ostrostřelec. Jsem ještě první? To je zázrak. A sakra. To není dobrý. Třetí. Dvakrát jsem byl první a teď jsem málem už prohrál úplně. No, bronzový běhací člověk. Level 6. No, já už ani z začátku nepředjedu. Tady byla se ta Z, že jo? Která na mě... Nebo nebude, jo, ještě. Bude až asi v dalším. Jsem sejmul. Vypadá podobně ta trať. Tady ta rovinka teda. Akorát tam chybí ta zeď, na kterou jsem čekal. Vlastně. Předjeli mě těsně před cílem, ale to už nedoženu. Takže by se stal nějaký zázrak. Si tady ani neberu ty turbá, no. To se nemůže stát zázrak. Takže bych ho takhle trefil. O, stal se zázrak, ale on ještě není konec. Ježíši, tak to jsem nečekal. Jsem druhý dokonce. Nikdo mě nebude předjíždět. Sakra bude. Jsem sejmul dva, furt jsem třetí. Ještě, že dojel tak rychle, nebo mě ještě někdo předjel. Tak zase bronz. Level 7, teď tam budou ty zdi. To bude konečná teď. Jo, tady je zeď. Musím je zabít, dokud
jsou blízko, no. Tak teď už je nezabiju. Sice jsem naboural do zdi, ale nevzal jsem si žádný turbo, takže to bylo možná úplně jasné. No hele, ještě někoho vidím. Vidím všechny a jedu vždycky dvěma kolama ve škarpě. Mám mini. To bych musel být před někým. Už jsem doufal, že mě to nesejme. Ta zeď. Jsem byl tak trošku v prostředku. Ježíš, oni mi to změní na rakety zase, když jsem potřeboval. Zapálil to do zdi. Amatér. Kolik jich mám? Ještě 7. Potřebuje... Ne, zeď. Dobrý. Potřebuje trošku dohnat a sejmout je. Tak, dobře. Ještě jednoho. A, dobrý. Já to dál? Já jdu do 8. Jo, ono to připojení vlastně, já jsem myslel, že to opakuju, ale já jsem se připojil a šel jsem furt dál. Jsem myslel, že se připojím a opakuju ten neúspěšný level. Mám 6 raket. Jsou normální. Odpálit všechny. Archant. On mi něco sebral. On mi to žere, ty power-upy. A sejmu všechny. Vrať se. Tady můžu prostředkem. Já jsem zvyklý se bát toho prostředku z té zdi. Zabít. Zase doráží. Kdybych měl mini. Zabít. Tak dlouhý level. Dlouhá trať. Dlouhá rovinka. Zabít. Nevím, kolik jich mám. Nemůžu tam koukat. Ty vado. Zabít. Jak mi to vychází, to zabíjení. Zabít. Co? No já už mám 0 stejně, ale... To byl cheat. Druhej, hele. Level 9. Vyrazím jako blázen dopředu. Že nemají šanci a pak čítám, jak ke mně se dostanou nějak. Nemám žádný zbraně. Abych to tady umramvnil. A to je krátký kolo. Sebral jsem věci, ale stejně furt nic nemám. Žádný umravňovače. Jsem se dostal do prvního místa najednou. Samozřejmě jsem to všechno naplánoval, takhle to nebyla náhoda. Kruciál, už mohl být konec. Já nemám zbraně. No, tě všichni předjedy. Kdybych měl zbraně, tak to mám vyřešený, no. Ne, prosím, ne. Jedou všichni vedle sebe. Hezky, já se dostal až na 4. No tak to jsem nečekal teda. Připojit. Potřebuji se nutně připojit. Tak. Jsem v 9. Ale je to naplno všechno. Já nevím, co to znamená. Jak to teda funguje. Jsem si myslel, že vím jak. Jsem furt v té samé trati, ale je to ještě těžší, jo. Kolik to je 4 kola, no to je... Když mi nedají zbraně, tak to je pak těžký, no. Jsem ještě rozjel. No, tamhle bylo zase turbo. Oni vědějí, kde ty turba jsou, kde si je mají vzít. Já tady lítám jak nudle v bandě. Tenhle byl celou dobu někde vzadu, najednou se tam přismaží a je přede mnou. Tady jsem už teďka věděl, že bude turbo nahoře, že se nejsem schopný z toho vymotat a trefit se tam, kam chci. No, poslední kolo a zase jsem poslední, no. To asi nedám. Ještě jedno připojení bych měl mít.
Takže opakuje se ta trať, akorát ty power-upy se zvyšují. Nebo ty podmínky ve hře. To je nespravedlivý. Oni si berou turba, abych to zrušil. Abych jel jenom čistě na to, jak to člověk umí. Abych měl nějakou šanci. Tady budou dvě turba dole. No, jedno jsem minul úplně z druhé strany. Druhý jsem si vzal jsem s ním do zdi. Tady to jsem si nevzal. To jsem si vzal, ale jo, ono mi pomohlo. Pomohlo! Jsem třetí! Jsem to dal. Level 10. Dvě kola. Jsou všude kaluže. Tak to bylo pěkný. To bylo dobrý. Se všichni vysekali, ale blbý bylo, že jsem se vysekal já první, no. Ale když to teďka projedu a oni budou stejně blbí jako předtím, tak se tam všichni vysekají. A já ne. No, teď se nevysekal nikdo určitě. Třetí, uf, už se tam řítil. To je zajímavá věc, že nemusím dojet do cíle, ale kdo tam dojede první, tak tím se to ukončí v tom pořadí, jaký máme zrovna. To mě zachraňuje. Ale někdy mě to taky zabije, no. To ještě mohl dohnat, ale to častější je, že to spíš nedoženu a zachrání mě to. Jau. Já už myslel, že je to na 11 kol, ne? To je 11. level. No tak tohle asi nedám. Už jsem jim viděl zadky. Oni jedou nějak tak spolu. A já mám rakety. Už ne. Mám miny. Ty jsou mi na nic, to bych musel být před nima. Hele, já ho předjel. To byl zázrak teda. Kdybych ho nepředjel teďka, v posledním metru, tak by bylo po mně. Level 12, 5 kol, no, tak to bude blbý. Rakety. Kontrolovaný smyk jsem proved. Bomby, tak si je tam využijeme. On se zabil sám, tak ani takovýho času jsem tady ztratil a oni mě nedohnali, sakra, to byla blbost. Nevím, kolik mám ještě bomb. Nemůžu se tam dívat, to nejde. Do prčic. Šmaria. No a už jsem poslední. Tak takový náskok jsem měl. Ale to mě nemělo zabít, no jasně, hodně zpátky, jasně mě otočte, no. No, co tady budu zabít, jsem tam. No, jasně, budu, no. No, já můžu jít domů, kudy se jede domů? Tady nemusím bejt vůbec. No, já jdu, nazdar, hele. No, já se zabiju i cestou zpátky, jo. Jak se máte? Jedu. Tak. Třeba se to zcvokne. To se asi nezcvokne. A oni si jedou tamhle na té minimapě. Pořád si jedou. Nikdo se nevybourá. Asi závisí na tom, jestli jedu s nima. Tak oni tam blbnou. A teďka tam prostě vůbec jako nic nedělají. Jestli to náhodou nečítuje. Určitě, když je nevidím, tak oni vůbec nejedou, jenom jedou tečky na mapě. A teprve, když je vidím, tak teprve tam zkoušej nějakou fyziku zapínat. Určitě jo. Protože teď jeli dvě kola, ani jednou se tam nevymázli. Ale když jedu já, tak samozřejmě se tam všichni zabíjejí a hlavně mě zabíjejí. No, tak to asi nedohraju, no. Vypadá, že chce opravdu hodně učení se, aby to člověk zvládal.
Věděl přesně co, kde, kam. Jak si nadjet hlavně. Protože v těch esíčkách to vždycky nedokážu vybrat. Tady to třeba. No teď jsem nebyl rozjetý, tak jsem to vybral. No první, no to je první kolo. Zlatý klíč. Teď už začnou trošku problémy. A pak začnou až do konce hry hrozný problémy. Co tady potravuješ? Vždyť je to druhý level. Tady nemáš vůbec být. Tak a máš to. Já jsem ti radil dobře. Teď pojedu hezky v klídku. Pohodičce, nikdo mě nebude otravovat a dojedu si první. Tak, když mám rakety, tak to jde. Druhá zlatá soška, zřejmě poslední. Tři kola. Tak já jsem dotočil nějak moc rychle. A kdyby začínají turba, no, tak to mi bude jenom na škodu. Jasný, všichni mě objedou. Tak, má za to, že si dovoluje. Já jsem první? Cože? No to nic neplánuju, jenom tak jedu, občas někoho zastřelím a najednou jsem první. No tohle se ještě nestalo. Třetí zlatá trofej. Dvě kola. To bude hodně rychlej konec, ale mám pět raket do začátku, tak to by mi mohlo jít. Sakra, jsem si to změnil na mini, tak to mi nepůjde. Tak to radši vyplejtvám. Tak. Omylem jsem chytil turbo. Dobrý, zatím se to daří. Ještě druhý kolo, to už se nepodaří. No, teď jsem to minul. No, teď jsem to zasek do zdi. Rakety, já jsem sebral rakety, jsem si to všim. Tak jsem jí hned poslal do něj, ty taky. A další první místo. Čtyři zlatý trofeje, no, to je zázrak. Tak to je už, teď už je to konečná. Tři kola. Teď už to není možný. Všechno tady vyžeru. Nechám se osprchovat. Já se esíčko, sakra. S tím mám problém. Nevím, jestli mám bomby nebo rakety. Rakety, ku podivu. Oprčic. Vrať se. Něco pro tebe mám. Ne, vy se nevracejte, ty. Tak. Je to dobře? Prčič, jste-li spolu, no, tak já nestíhám tak rychle nabíjet. No, to jsem zkazil, že jsem ho netrefil, no. Kdybych ho trefil, byl bych zase první. Čtyři kola. Šestý level. Já vyberu ty turba, který pořád míjím. Tam byly rakety, aspoň jsem si mohl vzít, když už jsem se netrefil. No někoho bych, ale... Mě došli! Tak, to je fail. No hezky jsem to vyžral, to zase jo, ale oni taky. U nich je to normální, ale jsem furt třetí, takže už zase hraju na to, že aspoň třetí. A sakra, sakra! Ještě, že je tam další kolo, ještě mám šanci. Oni všechno vyžíraj. No, tak teď už se poznávám teďka. To už je moje jízda tohleto.
Na ještě jedno kolo, no. By se mi mohli pořádně vysmát. On se nedá udržet v tom směru s těma turbama. A neudělá nikdo tam chybu, nikdo nikoho nezastřelí. No, překonal jsem svůj šestý rekord, šestý místo. Připojím se. 4 kola, 6. level. A to byla jenom smůla. No, teď jsem se zase díval na to, jestli mám rakety. Tak, a máte to všichni na hromadě. A už neotravujte. Já to ani nedořeknu a už jsou tady zase. Tak. Problém je, že tady je nedostatek raket. To bylo ale přesně namířený a ono to letělo úplně jinam. Tak. 0 raket, no tak teď jsem úplně v háji. A jsem první. Druhej, třetí, poslední. Se teda mění rychle to pořadí. Třetí, ale ještě není konec, že ne? Samozřejmě, to bych toho chtěl moc. Ale teď tomu to vůbec nejde, oni by nevěděli, co mají dělat, kdyby neměli ty turba. Ale už někdo dojel, ten byl o kilometr vepředu a zachránil mě, abych to nedotáhl do cíle na třetím. Teď budou zdíjné. No jo, jsem zatočil moc brzo, takže jsem poslední, ano. Zkusil jsem vystřelit, ani jsem nevěděl, jestli něco mám, ale něco do něj piflo. Tady bude zeď. Já to vím, že tam je zeď, ale tady se nedá udržet rovně, nebo tak zatočený volant neudržím, jak bych potřeboval. Sakra. Nechám, budu si to šetřit, ty náboje, teda... Ne. Dobře. No, jsou to náboje, no, rakety, no, si budu šetřit. Teď třeba. Teď. Ne, dobrý. A oni to do té zdi nenarvou, i když jednou to narvali, no. Sakra, jsem si to vyměnil přesně, jak jsem nechtěl. Takže mám mini. No, dobře, je to za mnou. No, zlato, stříbro a už jdu do bronzu a do game overu. 4 kola. Co se tady děje, že se tady nic neděje? Co mi provedli zase? Jedinej já jsem mu přál. On je jesíčko, je? A nějaký natažený. Voleje? Jo, to je ten volej zdarma, aha. Ale je ho tady nějak málo. Mám mini, bych potřeboval rakety. No, on má to šasí, že se mě dotkne a já hodím hodiny. Tak na, máš bombu. To je vidět, že když oni nemají ty power-upy, tak vůbec nemají výkon. Já je krásně dojedu a poctivě bych vyhrál. Jak kde se tady zase vzal, když na to nemá? Já mám pedál na podlaze a on mě dožene, ale když jsou přede mnou, tak je doženu já. Skoro. No, už je tady zase, tak zase schytal bombu. Sakra, teď jsem jel škarpama. No, už je nevidím. Ten už schytal aspoň 4 bomby. Už je tady zase. Tak, 5. bombu. Už doufám, bude konec. No už mi to nejede, sakra. Není konec. Kruci. Tak. 6. bombu už neschytá a prohraju, no. To je přesně ono, to je klasika. No oni cheatujou. Já to na nich vidím.
A schytal šestou přece jenom. Hele, dokonce druhej. Jsem myslel, že to nedám a nakonec druhej. Level 9, 4 kola. Takže mám mini. Mám blikající šasí, což znamená, že když se ho dotknu, tak on hodí hodiny. Ale já je tady radši zbombím. A takhle na začátku to asi nemá cenu, ale bomby mají cenu jenom na začátku, když jsem před nima. No, tady zase budou využívat ty turba a já ne. Mně přijde, že mě to i víc klouže než jim. Oni to vyberou, ty esíčka vždycky. A já to tam omlátím v ozdi. I když se snažím to vybrat. Tak, tak. Sakra, jsem to nějak moc otočil. Druhej. No, ale oči na vrch hlavy jsem z toho měl. Dvě kola. Doufám, že mě to zachrání. Sakra, jsem čekal zatáčku nahoru. Kruci, kruci, kruci. Jo, tady se všichni vysekali minulé. A ježiš, už mě zase posílá v obráceně. A teď už se tam nikdy nikdo nevyseká. Jenom já. No, já jsem je dojel. No, ono to cheatuje. Ono je to určitě zpomaluje, když jsou vepředu. Hele, to zase bylo o kilometr napřed. A když jsou za mnou, tak jim to přidává. Tři kola. Level 11. Musel jsem je spacifikovat. Moc si dovolovali. A já jsem specialista na rakety spíš. S těma bombama mi to moc nejde. A už mi došli, no, tak už. Už mi to nepůjde ani s ničím. Nevím. Jo, já jsem osejmul, já mám blikající auto. Uf. To tady to nedám, oni se strašně rychle přibližujou. No. Ještě to ukončili. A ještě, že tam bylo málo kol. Pět kol, no tak tady je konečná level 12. Pět kol nemůžu vydržet v čele někde. Kol, když se vysekám v první zatáčce, že jo? Tak, konečně jsem dostal rakety a hnedka se s nima učím zacházet. Hned jsem si vzal mini, no. S tím asi zacházet učit nemusím, protože ty mám furt. Tak, čuchnul jsem do něj. Ještě mu tam hodit bombu. Ne, dobře. Já žiju. Tak, ne, nelez ke mně vůbec, ani na to nemyslí. Tak. No, teď jsem si bral nějaký motor nebo co, že se mi to tak rozjelo. To nestíhám ani zjišťovat, co to sbírám a co to dělá, protože se to nedá v té rychlosti. Já nemám bomby. To je nespravedlivý. Ježíš, ať dojede někdo. Ať je někdo hrozně teď už v cíli. Teď, dojeďte někdo. No, proč ten první, kde se loudá, to je lama. No, tak teď. A ještě by mohl dojet. Já jsem někoho předjel, jsem furt třetí, jak je to možný, co se... Druhej? Aha, protože já jsem dojel toho prvního, on byl o celý kolo dopředu. Nějaký blázen. Tři kola, teďka. Ježiši, zase zajížděcí zeď, no tak to je moje smrt. A ta tam nebude jednou, ta tady bude ještě jednou určitě. Teď tady bude určitě, jo. Tam no jasně, no, to tam nemůžou dát jenom jednou. Abych se za jedno kolo zabil dvakrát. To je potřeba. Neměl se mě dotýkat, když blikám. No to hodí hodin. Sakra. Stej směju a zapomínám na zdi. Já nemám ani bomby. Mám mini.
Nemám. Mám jich nula. Ale jsem první nějakým zázrakem. Uf. Jel jsem tak pomalu, že jsem se nezničil, když jsem naboural. A nejsou tady turba. To je dobrý. Zase ta blbá zeď. Tam je to vždycky zkazí. Když mám rakety, teď jsem počítal s tím, že budu mít bomby. Ale někdo dojel, takže v pohodě. Dokonce na stříbrném místě. A jsem na čtvrtém místě, jo. V tabulce jsem tam viděl něco takového. Teď nevím, na kolik kol se jede. Mohl bych se podívat tamhle dolů, ale nemůžu. Protože na to není čas. Tady bude asi zeď. Samozřejmě. Dvakrát zeď za sebou, jo. Konečně spravedlnost. Ježišmarja. No to teda, tohle to. Tady bude zeď. No, já se neudržím nejenom na těch turbech, ale ani na silnici. Na rovný silnici. No tady tím přece se nemůžou vyklíčkovat všichni vždycky. Oni se nevyklíčkují, když je vidím. Ale když je nevidím, tak zázrakem to všichni projedou. No, čtvrtý místo. Já se připojím, ale nevidím to nadějně. Level 14. Dvě kola, no, ale dvě kola bych mohl přežít. Ježíš. No, když jsou tady ty zdi a ještě ty voleje. Tak, tady bude zeď. Teď se mi to povedlo. To on smykem mě ještě skoro dojede. Nebo ne skoro, on mě dojel smykem. Tady bude zeď. Tak zabito. Jsem první. Ohoho. Už to jdou napravit. Ale jsem se asi trefil. Co je? Do prčic. Kolikátý? No poslední jsem. Co se to tady stalo? Cortana není ve vaší oblasti k dispozici. Co to je za blbosti? Mi to sebralo fokus z okna. Co jsem tady zmáčka si? Něco. Nebo samo to dělá tady ty houhadiny. Cortana, v okno. Nemá to ani žádný tlačítko, jako nikdy neotravuj. Jenom zavřít, nebo... Proč se mi spouští nějaká Cortana? Odinstalovat okamžitě. To nejde zase. To ani nebudu zkoušet, jo. No a prohrál jsem kvůli tomu. Tak hezky mi to šlo. Pane bože. Metr před cílem ještě. To snad není pravda. Moment, jsem v tom. Přidat nebo odebrat programy. Co to? Teď hledám pri a nic. Při. Dat nebo odebrat programy. Hledat v seznamu. Cortana 64 kB, no to bych chtěl vidět. To nejde o ten stan, to říkám. Upřesnit možnosti. Cortana zapnuto, spustit při přihlášení. Co to je za blbost? V životě jsem to nepoužil, nechci to vypnout. Ukončit ještě. Umožňuje okamžitě ukončit tuto aplikaci a související procesy. Kliknu a nic. No. Tak snad to bude vypnutý. Příště už. Spustit při přihlášení. Zkazíme to celou důležitou hru. Ale to by nikdy nevyskočilo, to jsem musel nějak na něco... Na něčím jsem to mohl zapnout. No, Ctrl, Windows, Alt, Shift jsem mohl zmáčknout. Nic jiného. Tak nějaká klávesová zkratka, jestli v tom byla. No. Co teď? Moje snažení přišlo v ní več. Game over. Se můžu připojit znovu, teď už se mi to tak geniálně... Já se nemůžu připojit ani už, to už byl konec.
Ach jo, jsem ještě mohl dát tohleto za trest. Microsoftí pomsta tohleto. Musím znova, no. Se nedá nic dělat. Já bych ideálně chtěl Windowsy, kde se nic nespouští. Jenom mi najde plocha a nic to neumí. A všechno, co chci, abych si zapnul teprve, když to chci. Ne, to funguje přesně v obráceně. A hlavně se to děje, když hraju. Což teda se mi neděje, no. Teď se mi to dělo poprvé. Jediné, co se mi dělo, že se mi spustilo zálohování, což jsem si tam nainstaloval sám. A to mi sebralo fokus, ale to se děje o půlnoci, v neděli. A protože jsem si to nastavil já, takže tam se nemůžu na nic zlobit. Ale tohle... Ještě nejlepší je to, že takováhle služba Cortana, to je nějaký to ovládání hlasem, ne, nebo něco takového. Tak to v češtině po 120 letech ještě nevyvinuli určitě. Je to česky ani nefunguje, ale musí mi to zkazit hru. No. To nepoužívám, nefunguje to a ještě mi to zkazí hru. Ach jo. No, tady bych využil takovou možnost, kdybych si mohl těm nepřátelům dát nad hlavu nějakou ikonku, třeba Microsoft. Tak to bych byl furt na prvním, v tom případě. Tak musím si, jsem byl zrovna tak soustředěný, že už by to všechno tak strašně nádherně šlo. No a teďka už se nedostanu tam, kam jsem se dostal, to je jasný, jo. To byla nějaká náhoda. Teda ne, to nebyla náhoda, jsem byl tak soustředěný. A teď jsem tak rozhozený, takže kvůli tomu už se tam nedostanu. Jo, jo. To je ono. Teď jsem na to přišel. Já nemám nic. Jsem chtěl sestřelit. A hlavně, že mám Cortanu, no. To, tu bych mu tam nainstaloval do toho auta, aby mu to přestalo zatáčet. To by byla spravedlnost. No, už jsem vystřeloval, no. Ale aspoň žiju. Dvě kola. To mám rád. Mini. Tak se mi tak zatočilo moc. To je tak, když mířím za sebe a zatáčím do zdi, abych trefil toho za mnou. No. Jak to, že mě to necuclo? Jsem přel turbo a mě to nenacuclo. Co je? To už nebylo turbo. Já už vidím turbo všude. No. No, jasně, no, ještě prohraju tady v prvním levelu skoro. Uhněte. Tak mám určitě zase rakety, že jo, samozřejmě. No, aspoň že tak. Už jsem to viděl černě, chvíli. Tři kola, pátý level. Tři kola, to už je dost. To už je velká šance na toto pohnojit. A krátká doba na to napravit. No, tak už jsem to pohnojil a teďka to budu celou dobu napravovat. Neodvážil jsem se podívat, jestli mám rakety, tak jsem to zkusil. Už jo, to ti tak budu věřit, že sem přijedeš takhle jak namydlený blesk. Tak, máte to, jsem první. Samozřejmě to ještě nekončí, když jsem tak dobrý. Končí to vždycky, když jsem poslední. Nebude žádný předjíždění. No, tomu říkám spravedlnost. 14 raket. Doufám, že mi je nechají do dalšího kola. To by bylo dobrý. Musím podívat. Nechaj, hezky, jsem tomu nevěřil teda vůbec. Jsem tak překvapený, že úplně jsem zapomněl, čím se střílí. A jo, to je tohleto, ježišmarja. Tady budu zase vybírat turbo a nic. No, už to začíná. Ale když mám rakety.
tak mi to zase tolik nevadí. Si poradím totiž jinak. Sakra. Pět raket. Nekoukat na to, kolik mám raket. Sakra, už jsem byl poslední úplně. To nebylo dobrý. Ještě, že nebyl poslední kolo, nebylo. A teď už jsem poslední zase. Teď už poslední kolo určitě je. A je po mně. Ono je po mně. Sakra, musím se připojit, no, se nedostanu nikdy na ten, na tu vrcholnou kariéru, nikdy nenavážu. Už tady, v šestém levelu se musím připojovat, no, tak to je katastrofa, ještě ke všemu nemám rakety. Tady bude zase ta zeď, jo. Ne, to zase opakuju, tak já nevím, jak to, že to, jo, já už vlastně vím, jak to je. Já opakuju ten level, ale ty upgradey se tam furt pokračujou. Což je trošku divný, no, ale... To mám vlastně teďka těžší, protože nemám ty rakety, co jsem měl minule. Jsem mi střílel 14 rakety. Tak je nějaký divný. O, asi jo, no. No, možná jsem je nevystřílel, ale protože jsem prohrál, tak mě sebrali ten zbytek. Mám rakety. A hned jsem je ochutnal. Tak, tady máš taky, aby ti to nebylo líto. A ty, jsi chtěl taky ochutnávku, pojď sem. Přibrzdi trošku, sakra. Co ty sem lezeš? Nedostaneš přidání. Čau. Oni mě vyřadili znova. Já už se nedostanu ani přes level 6. Ještě jednou se můžu připojit, ne? Nebo ne? Asi ne? Jo? Oni se dobře trefují na ty turba. To je problém. A mně přijde stejně, že já to musím otočit úplně do protisměru někde v těch ostrých zatáčkách, abych to vybral. Oni se tam jedou tak nějak normálně. No, jsem druhý. To ukazuje, jak jsem dobrý. A za chvíli jsem poslední. No, neříkám to. Co to? Já žiju. Zázrak. To jsem nečekal. Tři kola. Tady budou zdi. No jo. Jsem tomu nechtěl věřit, ale je to tak. Já jsem nevěděl, že mám raketu. Bylo jenom jedno turbo, jo. Zrovna se mi tak povedlo se tam naštosovat. No, trefilo ho to, vypadá, že jo. No, tak já to takhle otočím. A div, že jsem to nevybral. Oni si tam jedou jakoby nic. To je čítování. Au. Ale ono to nevadí, protože oni když čítujou, tak on stejně, i kdybych to nenarval do té zdi, tak on by byl podle mě za mnou ve stejným momentu teďka. Akorát by mě takhle nepředsvištěl úplně. No tak to je... To je konečné, já už to ani nestihnu říct, ono se všechno stane před tím, než to řeknu. No, ani se nezapisuju. No, tak já myslím, že by to stačilo, protože lepší výkon už nepodám. Všechno zavinila Cortana, zničila mi moji kariéru celou. No, ale je to pěkně ovladatelná hra.
Hned, jak jsem to spustil, tak bylo vidět, jak se to pěkně hejbe, pěkně se to ovládá. Takže super, podle mě super hra. Protože akorát teda je blbý, že nevidím do dálky. Jo. Kdyby to bylo trošku možná menší a viděl jsem trošku víc do dálky, tak by to bylo určitě lepší. Takhle je to o tom, že to člověk musí hodně hrát a opravdu si zapamatovat každou zatáčku. A když je tam těch tratí dost, tak to je dost teda na trénování. Ale díky tomu asi ta hra vydrží na dlouho, protože naučit se všechny ty tratě, to je dobrý. No, co mi tam přijde divný, to je to, že když já se připojím, tak opakuju tu samou trať, ale vlastně ty bonusy, co tam získávám s každou další tratí, což je, jak moc to sedí na zem, na ty kola, na silnici, jak to sedí. Což teda jsem nějak moc extra nepocítil, ale budu jim věřit, že to zvyšuje to sezení. Potom je tam turbo. To nevím, jako asi když najedu tady na ty čáry na zemi, takže mě to zrychlí nějak, a když je tam víc těch turb, tak mě to zrychlí víc, nebo nevím. A pak je tam ještě rychlost, to taky nevím. Takže ono by to klidně mohlo být takový, jako že to tam něco ukazuje, ale ve skutečnosti to nic nedělá. Ale možná to něco dělá. No a celkově mám podezření, že ty nepřátelé zkrátka čítujou. A čítujou tak, že když jsou za mnou, tak jsou rychlejší a doženou mě. Když jsou přede mnou, tak jsou občas pomalejší, ale někdy se ten jeden zblázní a je o kolo napřed. Takže taky nevím. Ale ještě další věc tam je, že podle mě, když jsou mimo ten obraz, že je nevidím, tak ono to vůbec je neřídí. A je, úplně je to vymaže z té hry. A jenom tam jedou ty tečky po té mapě nějakou rychlostí. Protože když, jak jsem tam nebyl schopný ani jet rovně, jak jsem se na to vykašlal a koukal jsem na ně, tak přestože tam na té tratě byly různé fleky od toho voleje, kde se normálně ty nepřátelé vysekávali občas, když jsem jel s nima. A to jsem jel třeba před nima, že jsem do nich ani neboural. Takže oni jeli za mnou a vysekali se o to samý, o co já. Ale když byli mimo ten výhled, co já jsem viděl, tak tam dvě kola jeli úplně stejnou rychlostí furt dokola a ani jednou nenabourali, což je teda divný. Takže podle mě to takhle čítuje. Takže nemůžu ani počítat s tím, že bych jel a najednou potkal toho nepřítele někde vybouranýho. Že oni jsou prostě mimo tu hru úplně, takže nikde vepředu on sám nenabourá, protože tam ani není. Takže se takhle nemůže zpomalit. Podle mě teda. Aspoň mi to tak připadalo. No a jinak podle mě parádní hra, protože, jak jsem říkal, ovládání super. Je teda těžký to, že se tam trefit na ty turba, nebo se vyhnout té zdi, která tam vyjíždí ze země. Na rozdíl od těch počítačů, ty se tam trefí nějak tak jako dobře. Ale to asi bude, no nevím, v té rychlosti, jestli to bude o skillu, no. Jestli se to dá naučit úplně. Určitě se to dá naučit líp, než jsem to hrál, ale jestli se to dá naučit tak, že tam perfektně takhle budu projíždět, no asi jo, nějaký mistr v tom určitě bude. Ale chce to hodně zkoušení, no. A potom ty zbraně, já tam můžu mít bomby a rakety. Rakety mi vyhovovaly, no ono mi vyhovovalo oboje, no. Rakety mi víc, protože většinou jsem byl poslední, tak mám šanci akorát aspoň někoho trefit. A bomby jsou jenom, že je házím za sebe, no. Moc dlouho nevydržej, takže musím jí hodit opravdu, když mi čuchá k výfuku, aby to hned schytal, protože jinak ta bomba bouchne a nic. Ale hrozná nevýhoda je, nebo jako nevýhoda, nebo vlastně je to k ničemu, ta mapa. A ten ukazatel toho, jestli mám bomby nebo rakety a kolik jich mám. To by se bylo lepší, kdyby to bylo ukázané někde, kde na to jenom tak periferně můžu kouknout. Protože já při tom závodu tam vůbec koukat nemůžu. Já, abych se podíval, kolik mám raket nebo co mám, jestli něco mám vůbec, tak musím úplně přesunout oči z toho, kde jsem, kam jedu, co dělám. Úplně jinam. A i když je to na zlomek sekundy, tak prostě v té rychlosti, jak to auto jede, tak mě to
způsobí to, že nabourám někam do nějaký zdi nebo do něčeho, nebo něco se stane. Takže kdybych měl třeba nad sebou nějakou ikonku, jako teď je tam to umístění, že jsem první, tak tam byla třeba raketka a číslo, nebo bomba a číslo, tak bych aspoň věděl. A to by bylo, a zase by to tam mohlo překážet, no. Takže nevím, no. Každopádně tady dole je to úplně zbytečný, protože tam se nedá koukat. A když mě to zlákalo, tak mě to vždycky potom zmasakrovalo. No a ta mapa vůbec. To by, taky se mi líbilo, kdybych věděl, jakou zatáčku mám čekat, takže mapa by byla dobrá. Ale v této rychlosti to asi nejde asi nikam ani líp dát, aby to k něčemu bylo. No. To, co by pomohlo, je zmenšit tu hru, abych viděl dál. To asi jo. A taky mi přišlo, že mě to klouže víc než jim, protože oni byli schopni ty zatáčky vyjet tak nějak normálně. Ale já, když jsem se snažil to projet úplně stejně, tak jsem tam prostě hrozně dlouho jel ve smyku. A nemohl jsem to vybrat, zatímco oni se tam prosvištěli úplně normálně. No. A to je podle mě součást těch jejich cheatů. Ale zas tak strašný to nebylo. Je to pořád hratelný. A dobře hratelný. Takže za mě dobrá hra. Neřekl bych, že teda nějaká úplně super. Ale spíš lepší průměr. No. Ale pokud jde o závody aut, tak mezi nimi je to opravdu parádní. A hlavně docela dlouhá. Nevím, kolik je tam teda levelů. Ale když by si ji člověk pořídil, tak to není hra, kterou by si zahrál jednu a pak ji zahodil. Protože za prvý nedohraje. Za druhý není otravná, že by tam něco strašně vadilo. A za třetí se v ní člověk může pořád zlepšovat, že se jednak se učí, jak to auto má řídit v těch zatáčkách, jak vypadne z té zatáčky, tak jak to má vybrat líp. A za druhý se učí nazpaměť ty jednotlivý tratě, což je potřeba. Třeba vědět, kde jsou jednak power-upy, potom, kde jsou turba na zemi, aby jsem snažil všechny vybrat, a kde jsou ty výjížděcí zdi, v kterých levelech a v kterých částech teda. Protože to hodně zpomalí, když nabourám do té zdi, kde je navíc rovina. Takže všichni ty počítačové, který tam nenabourají, ty to prosvištějí plnou rychlostí. A já se tam úplně zastavím a ještě to čeká, než se znovu objevím. Takže to je hodně blbý. A na tohle je potřeba vědět a počítat s tím a ne jenom tak nějak náhodou to obět nebo to trefit. A to pak je jasný, že nemám šanci. Takže za mě parádní hra. No a teďka jdeme losovat hru na příště. Ale nejdřív tady máme posílení od Martina dneska. To máme plus 30. 5,7, to asi ne. Takhle vymažu. Díky za podporu. A Robert je zpátky. Takže ten má 30, podporuje Mega Drive, posiluje. A to má tady si vyměnil dole i odznak a má tam motor. Motor se dá využít na spoustu věcí. Respektive, on je to obrázek motoru, ale je to síla. Takže síla se dá využít ještě na víc věcí než motor. Takže fajn věc. Já odečtu posílení platform. Se to dneska odečetlo nějak rychle. A vylosuju jednu, ze který budu... Ne. Nejdřív vymažu auta. To bylo R. Ještě je druhý díl. Ten bude asi vymakanější. No. Známe to. Jak to dopadá, ty druhý díly. Takže... Z čeho budu hrát příště? A bude to, typuju NES. Nebude to. Bude to Lynx dokonce. Už jsem myslel, že PC Engine. Takže bude to Lynx. Tam nikdy člověk neví, co ho čeká na tom Lynxu. Takže to máme tady.
Tady to musím odebrat, ještě potvrdit, přidat, zvětšit, tak. A jdu losovat hru z Linksu. Hard Driving, takže zase nějaký závody aut. Tenhle název znám, ale tu hru zatím zase neznám. Takže ani nevím, by to klidně mohly být motorky. Ale nevím. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště to bude na Linksu, už jsem chtěl říct zase na NESu. A Hard Driving. Myslím si, že jsou to nějaký závody, ale už nevím, jestli aut nebo motorek. To bude zase 3D, když je to na Linksu. A nebo to taky bude úplně něco jiného. To vždycky je ta možnost. Když nevím jistě, co to je, a jenom tuším, tak to klidně může být něco jiného. Ale to se zatím skoro nikdy nestalo. Tak uvidíme, no.